Příchod nového roku 2012 jsme opět uvítali slavnostním ohňostrojem. Na prahu nového roku přesně 30 minut po půlnoci zhasly lampy na lávce pro pěší přes Vltavu a hned na to se obloha nad řekou barevně rozzářila stovkami světlic. Tisíce lidí po obou březích řeky pohlédli vzhůru a se zájmem i zatajeným dechem sledovali nevšední podívanou, která se člověku naskytne jen několikrát za život. Kralupský novoroční ohňostroj již po třetí připravoval Michal Zázvorka ze společnosti CZ Team a jako vždy přichystal pro diváky úžasné světelné představení se speciálními efekty. Zcela jiné než v předchozích letech, opět nové a originální. Na obloze jsme mohli vidět například brokátové stěny, prostorové koule, ohňové fontány a mnoho dalších efektů. Během 12 minut vyletělo do vzduchu okolo 2500 světlic. Jednotlivé pyrotechnické efekty jsou při ohňostroji odpalovány přesně podle sestaveného scénáře a časového harmonogramu. Jinak by na obloze panovala barevná bouře místo kouzelné podívané. Příprava ohňostroje zabere odborníkům asi měsíc, samotná instalace pak okolo 3 hodin. Po neblahých zkušenostech z minulých let, kdy ohňostroj zahalila mlha, byla letos připravena i alternativa odložení ohňostroje v případě nepříznivého počasí, ale k té naštěstí nedošlo. Viditelnost byla skvělá a světelné divadlo na obloze uchvátilo účastníky této podívané natolik, že dávali hlasitě najevo svůj obdiv a spokojenost. Přivítání nového roku ohňostrojem bylo velkolepé. A co víc si ještě do roku 2012 přát? No doufám, že bude lepší než příští, než minulej. A snad, abych každý byl šťastný a hlavně zdravý. Hlavně hodně štěstí a hodně zdraví, to je asi taky to podstatný, že jo. No ať se všem povede maturita, co teď maturujou. Hlavně, aby byli k sobě lidi hrozně. Hodný, milý a šli si všichni stříc, že jo. Hodně lásky ve všem přeju a... aby se už nevraždilo. Začít nově, vlastně na čisto, být čistý, prostě bez zlů. Hlavně zdraví, hlavně zdraví. Je to nejdůležitější. A to štěstíčko by nebylo na škodu. Ať se nám všem tady rok 2012 vydaří.